Hej, pst. Jste ready? Jste na to ready? Ach jo, na mě fakt někdo přijde. Dámy a pánové, vítám vás u další epizody z 7 Days to Die Warzook modu. Díky za podporu u předchozí epizody. Jsem moc rád, že se vám líbí. Jinak, jo, možná jste zpozorovali, že ta kvalita v obrazu, když se hejbu a rychle pohybuju, tak není úplně slavná. Co to? Co to sakra? Kámo, nejdeš po mně, že ne? Nedělej to, kámo. On jde po mně, kámo. Fuck you! Ok, dobře, ať to je trochu fairovej boj. Bí, bí, bup. Kámo, já mu nic nedělám. jo, co jsem chtěl zmínit, je, že mám na cestě nový počítač a že velice brzo už bude mít prostě jednoduše lepší kvalitu obrazu. Dává mi tohle něco? Právě jsem zabil prvního mechdrona, který prostě dělá beep-boop. Vypadá to, že to nic nedává, nevím, možná kdybychom měli branch nebo tak něco. Každopádně, co to sakra? Mimochodem mám takový pocit, že mi zmizely všechny věci z té horní lišty, což teda je velice milý, vzhledem tomu, že nevím, měl jsem tam docela důležité věci, ale to nevadí. Hele, pojďme brát teda ty bedny, pojďme začít tím. Já jsem vám to posledně slíbil a sám se na to mega moc těším. Tak já, co bude v týhle? Nuka Quantum, kámo, co to je? To je taky z Falloutu 4, Nuka Cola v podstatě. Zvedneme teda maximální životy, stamina regen na 5 minut a rychleji zběhám. Takže to je v podstatě takový jako energy drink ještě ke všemu na steroidech. OK, noise. Tak, car parts box, co tady máme? Stone axe. Druhá stone axe, to nepotřebuje 35 repair kitů. To jste podezřelo hodně, ale vůbec se nestěžuju. Recept na olej a dalších 33 repair kitů, kámo. Zase, že máme, můžeme opravovat do aleluje. Workbench schematik, dobře, ten se do začátku bude moc hodit. Hidden stash, starý lunchbox, může pro něco být užitečný. A primitivní look s kvalitou 2, který už teda máme, ale nevadí. Poslední hidden stash, blunderbuss. To mi dělá radost, super, super. Měl velkou radost, protože můžeme šetřit docela efektivně náboje do pistole, jo, kterých prostě nemáme úplně nějak jako rapidně hodně. Myslím si, že on je tady totiž jejich nový blunderbuss, dámy a pánové, nějaký úplně jiný. Potřebujeme na to 20 brasů a duct tapeu. Měl by být prostě lepší, ok? Prostě jednoduše lepší. A potřebujeme ještě teda duct tapey a 20 mosazy. Tak to bychom mohli nějak získat, to by neměl být takový problém. Ok, hele, co máme ještě tady v drogové hromádce? Věci, co tady, munice, ammo supply. Kamo, to jsou nějaký úplně nové věci, kterým třeba nerozumím, co se z toho dá dělat. Aha, takže z toho získáme prostě jenom 30 munice, dobře. To z tohohle hádám, že získáme 30-45 munice, což není do pistole, to ani nevím, do čeho je. 45, M190, wow. To jsou zbraně, které jako ani zdaleka ještě nemáme odemknutý a ani vůbec se nedostáváme k těm receptům, jo? Je to tady úplně brutálně moc, ale časem dojdeme. Tak poslední, další blunderbuss, wooden club, crossbow bolt, 9mm náboje a nějaký mody. Každopádně zajímá mě, kam máš duct tapey? Máš duct tapey? Máš izolepu? Nemá izolepu, super, ani tady. Nemá. A co bras? Bras taky nemá. Každopádně asi bych si do začátku pořídil ten workbench, který tady prodává. Počkej, já si potřebuji vyndat tohleto, asi to sem. Čistě kvůli tomu, že stojí 4000 a nebudeme muset schánět clawhammer a podobné další věci, jo. Prostě mi to přijde z praktického hlediska mnohem lepší. A tady ještě Nuka Sherry, která je ještě ještě lepší. Brawling damage plus 500, ok. Tak jo, jdeme domů, jdeme si uklidit inventář, protože jsme hodně přeplněný. A jdeme prohledávat věci, ok, myslím si, že bylo na čase to začít dělat. Mohrem budeme se muset postavit nový baráček, jo, je mi to naprosto jasný, že ten, který máme, není úplně praktický. Když nás tam přepadnou zombíci, tak prostě jdou dveřma, jo, což my potřebujeme je trošku přechytračit, když už máme ten mozek na rozdíl od nich, který tak moc chtějí. Žádný pavouci? Ok, žádný pavouci. Docela se mi ulevilo. To mě fakt děsej. Jo, je super, že vy si z těch supply boxů můžete vybrat, jaký typ munice chcete. A já se vykrastím klasickou munici do 9mm, přijde užitečnější než ta armor penetrační, i když jako každá na něco. Každopádně, budeme potřebovat nějaký šutry. Mimochodem běhám fakt rychle, když nejsem, no vy víte co, přeplněný, ano, to je to slovo. Jinak je tady HD Scrap Iron Pickaxe, kterou si můžeme vykraftit bez workbenche, normálně v inventáři, a potřebujeme na to hřebíky, izolepu, kůži. To všechno máme. Teda nemáme izolepu, ale to seženeme, ok? A hřebíky možná taky nemám. Nejsem si jistý. Koukám, že to na mě nedává téměř žádný šutry. Docela smutný. Každopádně já jsem si chtěl udělat pouze len claim block, abychom mohli pick-upovat věci, které tam položíme, protože bych se rád položil workbench aspoň. Kámo, přestaň. Počkej, co? Takovýhle feralové přes den, to mi vůbec nepřijde hezký od té hry. Hop. Sakra.
To jsem šéfe. Když jsi ti dostal do krku, ne? Vypadá to, že s tím docela bojuje. Přestaň. Hop. Šmrn to vydrží. Můžu? Můžu mochrem látit takhle? O, nemůžu. Tím kračkením sobě. A co takhle? O. To funguje. Stopit. Stopit. Běž pryč, kamaráde. Běž pryč. Hop. Těsně vedle. Nebo ne? Jop. Počkej. Hodná svině. No, jestli jsem si z toho něco odnes, tak je to to, že potřebujeme izolepy a to velice rychle. Na izolepu potřebujeme lepidlo a špinavou vodu, no. Další? Tyhle, běžte pryč. Nemám zájem. Tak jo, dámy a pánové, jdeme na výlet. Jdeme konečně něco vyloupit. Myslím si, že už bylo na čase. Bez izolepy stejně bys nic neuděláme. O, já jsem zapomněl položit tyhle ty dva bloky. Ježiš, já jsem idiot. Nevadí, jak se tady odsunem. Jinak, bude dobrý prozkoumávat autobusy a popelnice, protože v nich máme šanci najít důležité věci. Wow. Přestaň. Prosím, nejseš feral, že ne? Ej, okay, dobrý. Doufám, že jsem neudělal moc hluku, ne, nikoho jsem neprobral. Jo, wow, shuttle bus. Jo, v těchto těch vozidlech je největší šance na zvětšení inventáře, jo, což prostě mi fakt hardcore chybí. Wow, ty věci se skrapují jenom 30 vteřin, to je boží, dámy a pánové, OK, to za to 100% stojí. Předtím se skrapovali několik minut. O, lepidlo, super, to nás přibližuje izolepě. Co to? Co to sakra? Naplně vybuchlo auto a je tady několik zombíků. OK, já budu opatrnej. Já budu velice opatrnej. Co jsem to sakra našel? Fuel saver upgrade, no to je úžasný. Mám těch upgradeů do motorky, sakra, škoda, že nemám motorku. Ukážu, že mám dva skill pointy, ale bohužel další pack mule je, no, na trojce, můžeme to zvětšit, jo, ale bych radši našel nějaký zvětšení na inventář, takový jako nějak naturálně, no. Ježiš, tyhle ty zombíci jsou ale extrémně nechutný. O, tři zolepy. Ho! Nice! Ježiš, tak z toho mám radost. Kamu, to je ale fakt jako hodně nechutná. Fuj, jako podařil jsem jim ten model toho těla, fakt tak jako dost, to musím nechat. Já, když máme duct tape, tak bychom asi měli mít všechny věci na ten blunderbuss, ne? Short iron pipe máme, tak jo, počkej, ne, já chci HD blunderbuss, pardon. Jo, ale stejně, máme všechno, OK, jdem se ho vyrobit, dámy a pánové, jdem se ho vyrobit. To bude zbraň, která nás bude do začátku hrozně moc tahat. Tak jo, mimochodem, co to je, to je brokovnice? Musíme si do toho nedát rovnou skill. Bude boomstick, že? Proč ne, když už jsme v té síle? Proč ne? A ještě se dám skill point do sprintování, protože ještě nemáme žádný vozítko, takže do začátku to bude dobrý. Tak jo, HD blunderbuss s kvalitou 2, super, pořádná zbraň konečně. Sakra, já jsem si myslel, jak nestavím velký barák, ale on je nakonec docela malý. To je fakt zlý. Že bych tady měl jak extra hodně místa, se říct nedá. Tak tohle je jejich alternativní blunderbuss. To je pěkný, nebudu hlát. Oh, on sobě má dva náboje. Tak to mě zajímalo, jestli střílí dva náboje, no to zjistíme. Tak jo, pojďme udělat tenhle ten quest. Máme mu přinést jakousi dobrotu. Mimochodem, tady můžete pick-upovat věci, ale já nevím, jestli dorůstají. To by mě jako, zajímalo, jestli můžeme i nějak, takhle za to dostaneme expy, takhle za to jenom dostaneme expy, to je jediný rozdíl. Možná na to potřebujeme perky, aby to bylo efektivní. Každopádně je čas decimovat teda ten quest, fetch, to mimochodem vypadá to jako nová budova, wow, tak tam se určitě nedostaneme. Ale je to tier 1, takže nemáme důvod se bát, že by to bylo něco nezvládnutelného. To je krásná budova, wow, tady bych se regulérně zabydlal, to je fakt dobrý. Sakra, dámy a pánové, že bychom využili tohle. Tohle vypadá fakt dobře, jako budova do začátku, já se bojím, že je to trochu moc. Trochu moc velký. Je tady někdo? Hlu? Tady nikdo? Ne? Jsi si tím jistý, že mě tady nikdo nechcete navštívit? Tady taky ne. Co to sakra je? Tady je pirátská loď uprostřed města. Kamo, co je s touhle hrou špatně? Jakože hádám, že vůbec nic, jo, ale to je fakt docela šílený. Tak jo, co máme v shipping crate? Nic moc zajímavého. No, a já trochu přeskočím a půjdu rovnou na střechu. Doufám, že tady nepotkám nic, co bych nedokázal zabít. Oh, hele, našli jsme rovnou questový item. Podívejme se na to. Oh, nice, první pořádný gear. Super. Mám pocit, že jsme probudili celou budovu, aniž bychom zabili jedinýho zombíka, což je doslova nejhorší taktika, jakou tyhle věci můžete dělat, ale oh, to bych nebyl já. Můžete prohledávat klimatizace a dělá to zvuk? 9 springů. Wow, OK, tak tohle je brutálně OP. Kamo, tohle, to je naprosto broken, klimatizace. Děláš si srandu? Já jsem našel 54 springů. OK, to nemůže být normální. OK, měli bychom jít zabít nějaký zombíky, já vím.
Tak jo, jdeme. Kde všichni jsou? Kamo, já až je objevím, tak to bude fakt bolet. Tohle je trošku, je to trochu creepy budova, nebudu lhát, trochu víc, ale nějaké musíme vymlatit jednoho po druhém, no doufám, že u toho nezemřu. Tak tamhle vidím někoho spát, tak mu rovnou uděláme takhle návštěvu. Ej, lehni. Dobrý headshot. Starý lunchbox, co stojí pade, to prodáme. Hele, wall safe. Že to než rozbijem, to tady budeme fakt dlouho, že? Nemáte tady někde šperháky? Knížka, Shotgun Messiah. Krásný bodky. Kabát. Krásný triko. Klobouk, to je mod, že? Do hlavy. Aha, to si tam dát nemůžeme. Pravdu ten malý inventář tady do začátku je věc, která mě neuvěřitelně irituje a... Co je tohle za zombíka? Zombie boy? Tak pojď. Bum. Skončil. Tohle je ultra divná budova. Jako já nevím, já jsem původně si říkal, že bych sem docela šel bydlet, ale mám z toho takový zvláštní jako second thoughts, nevím. Nevím, jestli to je správný move, dámy a pánové, jo. Tyjo, mě tak štve, jak nejde zrušit to kraftění. To je fakt hloupý. Tyjo, vypadá, že jsme našli většinu šmejdu. Nebo ne, tady je možná jenom jeden. Kukuřičná semena. Já se tady cítím fakt divně v této budově. Možná bychom měli jít odevzdat questový item a prostě jít pryč. Trošku děsí, jak se tady jako setmělo úplně. Kde jsou všichni? Nikdo nikde. Strašně zvláštní slyšet tolik zombíků a nevidět ani jednoho. Oh, flashlight. Můžu si ho někam přidělat? Třeba na tuhle věc? Nemůžu. Já jsem slyšel, jak se něco rozbilo. Oh, hello, ty krávo, co to? Zombie Guppy Black Soldier? Co to je za hovado tohle? No pojď, zvedej se, ty šmejde. Tak jo, co jsi tady schovával? A mimochodem, já nemám reloadnutý blunderbuss. Šperhák. Mám jeden pokus na ten trezor. Můžeme někdo vysvětlit tyhle dva záchody? Doopravdy nějaký lidi prostě mají tolik jako komfortu mezi sebou, že takhle sednou na dva záchody, chytnou se za ručičky a společně kaděj. Dělá to fakt někdo, jako já netvrdím, že ne, já se zcela upřímně ptám. Tak jo, se jdu tady zavřít a jdu využít jeden pokus se šperhákem. Ale třeba to vyjde, nikdy nevíte, jo. Občas, jak jsem tak zjistil, tak ty šperháky fungují tak, že když na ně vůbec když si jich vůbec nevšímáte, tak to vždycky vyjde. Fakt dobrý jablečný džus, hej. Fakt mega mám rád jablečný džusy, já si myslím, že jsou zdraví pro... Pojď, já nejsem vynervený. Vy jste vynervený. Dobrý den, navštěvo. Okej, na chvilku jsem se lekl, že tam jde někdo i z druhé strany, ale to byla jenom Arlene. Ona se odsud hezky promlátila pro mě. Že to nemusela, holka. Dobrý den. Feral Mother. To ještě, že měla tak málo životů. 16-20, blaze it. Primitivní loot s kvalitou 3, jako... Dobře, pro mě, za mě. No nic, já odsud pádím pryč, počkej, ještě tebe možná bych mohl vyřídit, že? Bylo by to ode mě asi hezký. Paráda. Jo, myslím si, že tady možná budou i lepší místa, kde se zabydlet. Mně to jenom připadalo dobře opevněný, ale popravdě... Wow! Ty chuju! Ty vole, tak to se zbláznil, ne? Feral Spider Zombie? Dítě, co je za den? Dítě, den dva? Jste vy vůbec normální? Ježiši Kriste. Další feral, kámo. To není, to fakt není normální tohle. Zemře, prosím. Nebudu riskovat. Dobrý, já zapomněl, že mám další blunderbussy. To vůbec nic neubralo. Dobře tedy. Já tenhle ten hlavně střílí dvakrát, to se musím zapamatovat. Tak jo, tohle je fakt crazy, to je feralové prostě chodí od prvního dne. Tak jo, ale budu si to pamatovat. Já jdu bude zdat quest, otvářit se, že je všechno v pohodě, že mi nehoří pod prdelí. Čau. Čau, kámo. Nedáš mi nějaký zvětšený inventář třeba, ne? 120 náborů do brokovnice, dobře. Tak jo, to si asi vezmu. Tady nemá ani prostě inventářový mody. No, to by mě nemělo vůbec rozhazovat. Potřebuji další práci, kamaráde. 171 ty buried supplies clear zombies, ale pojďme si vzít 500 metrů clear zombies. To bude asi nejlepší. Tak, pojďme znovu. Ne, Dogo, prosím, nedělej to, Dogo. No, jak jsem říkal, budeme muset zabíjet pejsky předtím, než se je ochočíme. Spadla krev? Co se z toho dá udělat? Bloodbag, jo. Okej. No to možná budeme potřebovat. Okej, máme prázdný inventář, valíme zase do přírody. Musíme jít něco lootit, dámy a pánové. Okej, potřebujeme fakt jako lootit, dokud to půjde, protože... V noci to nepůjde.
Takže tady nechci nic vynechat. Tady máme největší šance na to zvětšení inventáře v těch všech popelnicích. Mám mod na to. Takže hele, piggy bank, jo, to je banka, dobře. Takže já jdu prostě lootit všechno do té doby, než najdu něco zajímavého, nebo když mě někdo zabije. 6 šperháků, nice. Jak se dostanu dovnitř tady? Přišel jsem na to. Oh my god! Giant undead vulture. OK, jasný kámo, jasný, no není problém. Proč ne, tyjo? Úplně v klidu kámo, víš co? Nedělej si starosti, jo, nedělej si starosti. Tak jo, aspoň z toho bude nějaký loot. skoro žádnej, no. Kočičí jídlo. Warm chunky surprise. No trochu se bojím tam prostě rovnou skočit, takže radši půjdu z boku. Mimochodem, mám další dva skill pointy, asi si to dám do Pavel Pita. Když už používáme ty clubs, tak by to mělo používat méně staminy, nebo se pletu? Jo, to dělá Sexual Tyrannosaurus, Melee and Tool Stamina Usage. A jo, tak to budou určitě užitečný perky do teď. Tak jo, mám baseballku. A trochu se jí bojím použít, ale budu doufat, že mě necháte. Hey boys, co to sakra? Kdo se snaží dostat ven? Chceš pomoc? Mám teďka vylepšený tulky, kámo. Nechceš tam sám. Hop. A bok. Hej, jo, na záchodech někdo? Wow! Ah, fuck! Co to sakra, zombie Santa? Tady je zombie Santa, ježiš, tady je roztomilej. Koukejte na něj. Hej, mu zemři, prosím. Buď od té lásky, kamaráde. Tak, teď vydrž na zemi. Já nemám staminu. Mám. 900 expů z něj. Not bad. Co to bylo? What the heck? Tak fajn, to bylo přinejmenším zajímavý. Dobrý den, vízím své služby. Nejsem úplně účetní, ale moc rád vám to spočítám. Oh god. Někoho jsem probudil. Možná se jich až moc bojím. Možná prostě musíte přijít a udělat tohle. Boink. Přijdete k sejfu, na první lockpick ho otevřete a všechny vaše problémy jsou vyřešený. Pncenčkencen, je to v pohodě, máme ještě 5. Okej, máme ještě 5. Žádný stres. Okej, je další dole. A ještě se ke mně plazí zombík, to je skvělá kombinace, oh yeah. 2 vteřiny, oh. Okej, pojďme prvně vyřešit tohohle parchanta pro štěstí. Hej, kámo, přineseš mi štěstí, jsi zelený, jako trpaslík. To je dobrý. Tak jo, prvně vybereme cash register. Dejte mi všechny svoje peníze. Tak 3 vteřiny, musíme je tentokrát zvládnout naraz, prosím. Yes! Tak jo, co v tom bude? Ammo supply a recept na nějaký motor. Okej, absolutně nevím, k čemu je, ale hádám, že tomu eventuálně přijdem na chuť. Tak já budu potřebovat, abyste se tady všichni probrali a chtěli jsme tohle vyřešit. To vůbec nebylo hezký, chlapče. Tak to seš co, zombie guppy pít, tak ten je dost nechutný, nebudu lhát. Ty vole, koukejte na něj. Jsem fakt rád, že mám tu palku. Jakože fakt, jako rád. A mám hlad, no, to je úžasný. Blunderbuss ammo, OK. A z tohohle je 762, dobře. Knížky. Tak jdeme dolů, hádám, že tady by mohl být nějaký loot, ale taky zombíci. Jasně, ježiš, to je, tady je hodně lootu, dámy a pánové. A tak je 20 hodin, nesmím na to přestat myslet, protože jinak nám tak trochu ujede takový ten noční vlak, že bych úplně nerad. Oh god, jak to tady bliká, ne? Fit down, bych. Hodnej. Kávička. Musím si ji udělat sám. Já nebudu se tady zdržovat s tou kuchyní, jdeme rovnou do akce. Oh, kámo, plagát. Co jsem se mimochodem dozvěděl, že vy tady můžete... Já nevím, jestli ten plagát můžu nějak sebrat. Nevím, doopravdy nemám šejna. Střepy z něj jsou. Nemám žádný šípy. To je trošku cringe, promiň, kámo. No, každopádně tyhle ty plagáty si myslím, můžete nějakým způsobem i vycraftit. Ježiš, ty jsi taky dost nechutná, nebudu jako lhát. Vůbec se mi nelíbíš, takže nejste feral nikdo, že jo? Prostitutka? Ne, to je Arlene, pardon, tohle je prostitutka. Jako doslova se tak jmenuje, já jsem si to nevymyslel a nikoho nešejmu, to je naprosto v pořádku. padded boots, ok, lepší než tyhle ty, nějaký náboje, co z roplaty holka, muffled connector, schematic, ok. Wow, tyhle věci se dají teďko prohledávat, materiály nastavení.
Dobrý. Tak jo, pojďme rozmlátit tyhle bedny, lutnout to a valíme domů. Tak, Rainforce 6 první, kejnový rukavice, ne, ty máme dokonce lepší. Knuckle Wraps, to je docela v pohodě zbraň, jenom akorát vůbec. Tak, modík tam narveme, Trigger Group Full Auto, to můžeme dát do pistolky. Tím hrozně, mám totálně předspaný inventář, a našel jsem dvakrát to samý. Polívka, yes, masová polívka, žádnou jsem potřeboval. To mi mega limitovalo ve všech ohledech a hromada nábojů, dobře, nice. Dostat cementu, škoda nevzít. Ok, jsem totálně přeplněný, takže odsud valím pryč. Já bych potřeboval doopravdy zjistit, odkud se berou děti. Odkud se berou děti, prosím, to by mě fakt zajímalo, dokáže mi na to někdo odpovědět? Já sorry, chtěl jsem říct, Ach bože, odkud se berou zvětšení inventáře? Protože já vím, že tady je jedno zvětšení inventáře, který vám ho zvedne o 15 slotů, což je to, který potřebuju nejvíc, jenom nevím, který přesně to je. 12 seconds later. Ok, tak jo, na fóru jsem vyhledal, že prostě musíte to najít v koši. Ok, v koši musíte prodávat hodně košů, takže já jdu ještě zkusit vzít poslední část noci na to, abych prodal nějaký koše. Tak jenom tady rychle vyprázdním inventář a jedeme full meval mod, ok? Prostě regulární bufeťák. No, bohužel mi nebylo přáno a nenašel jsem a už začíná noc, doslova touhle minutou, takže jo, já se asi pro teď děkuju domů, protože, jelejnek, počkej, okay, vyzkoušíme své hunter skilly, dáme, já nemám, já znám žádný šípy, můj bože, ok, tak já doufám, že ho, yes, very good, ulovili jsme jelena, dáme a pánové, bude chalka, jenom 5 krve, ježiš, to jsem nechtěl tohle, sorry. Za tu nohu, promiň, kámo. Ježiš, i za tu druhou. Můj bože, ok, to je vrong. Co tam nevidím? Wow! Ty vole, klídek, ok? Já jsem tamhle viděl odpalovací cíl. Hádám, že ten za mnou přeletí i domů, což je od něj moc milý. Oh my god, slyším tady, slyším tady pozornost. Přestaň mi. Tady seš. Stoj. No, proč oni se zastaví na vteřinu? Na tamhle tu potvoru si musíme dávat bacha. Stoj. Dobrý, hodná. Oh god. Oh god. Není to demolisher, že ne? Co jsi zač? Co to bylo za zombíka? Wow. Jako byl fakt nechutný. A nedělal žádný zvuky do té doby, než přišel. To je na tom to nejděsivější. Tady doopravdy nad náma lítá. Počkej, tak jo. Musím se rozsvítit aspoň trochu. Tu svinichu rád zabilo, já ji prostě nevidím. Pojď sem. Kamu to mě fakt irituje, jak nade mnou lítá a nejde pro mě. Tak jo, udělám si aspoň tady tu ironovou pickaxku, protože tahle ta stoneová exka bych řekl, že nás docela brzdí. Minimálně se týče získávání šutru, který potřebujeme pade. Já jsem, že jich potřebujeme pade na to, aby jsme si vycraftili forge. Já jenom přemýšlím, jestli je hodně riskantní jít pro ty šutry teďko, ale... Jakoby mám před sebou celou noc a asi ji neprokempím doma, takže, kamo, ty mě fakt irituješ. Že by? A dost. On mě doteď neviděl, mimochodem. Ty vole, kde seš? Kamo, dolů! Můj bože. Kamo, zemři, prosím. Co děláš, srandu? Můj bože, já jsem regulárně infikovaný a mám zlomenou nohu do prčic. Ok, možná jsem to na sebe neměl natahávat, sorry. máme MRčko, kde ho můžeme sežrat? To mi mělo léčit trochu infekce, aspoň to 1%. Yes, cure infection 1%. Vylečí to úplně, nebo? Ne! Dobra, pánové, já jsem chytil ptačí chřipku. Ne! Plus antibiotika fungují, tak jo, musíme použít ještě jedno MRčko, bohužel. Je mi to líto. Sakra, to jsem nečekal, že se takhle rychle zvrtne. Ok, možná, co máme? Máme ještě sprained leg abrasion, takže musíme použít first aid bandáži. Wow, to se hodně zvrtlo, ale ta ptačí chřipka je největší problém, protože když ji do hodiny nevyřešíme, dámy a pánové, tak nás to zabije. Máme 60 minut na to, aby jsme vycraftili HD Bird Flu Injection, což nemáme šanci. To nemáme šanci, na to potřebujeme 2 antibiotika, first aid kit, 10 bandáží a 2 vitamíny. Kde to mám sehnat pro boha, aby jsme šli vykrást lékárnu? Což se bojím, že bude přesně to, co budeme muset udělat, dámy a pánové. Ne, a ani jsem nevylečil tu infekci. Ježíš, to je katastrofa, to je naprostá katastrofa. Med, ten řeší ještě infekci. Tak jo, dáme si ještě med. Wow, tahle hra je drsná.
Sakra práce. Jo, survival tady hledám, že bude podstatně těžší v této hře. No, nemusel jsem vůbec používat ty MRčka, mohl jsem rovnou použít med, ale takový je život. Slyším tady někoho běhat. Co to sakra? Co to je? Co to kámo je? Nejenom, že je tady teďko obrovská horda, která tady naprosto jako šíleně běží, ale tamhle je nějaký gigantický... No to jste se zbláznili. Jestli tohle to přiběhne ke mně domů, ty doufám nejdeš ke mně domů, že jo? To si děláte srandu. Kámo, tohle je naprosto šílený. Co to je za hajzla? Okej, okay, venku chodit v noci je špatný nápad. No, to dělat nebudu. No, dámy a pánové, jsou 4 hodiny ráno, což znamená nový den. A... Já ne, že bych chtěl být provokatér, ale víte co? Já bych se samozřejmě pokusil získat tu léčbu na chřipku, jo? To je samozřejmě moje priorita, ale říkám si, že pokusit se zjistit, co dělá ten pán v červeném, jo, minimálně co je to za zombíka, nebude taky úplně od věci. Oh, sakra. Oh, kamo, fuck off. Ne, ale to má 600 životů, tahle věc. Dobrý, zabil jsem ho, akorát mám pocit, že si pro mě jde tamhle ten Demolisher Fire. Oh my god. Co to je, kámo, za věc? Já tě nechtěl naštvat, kamaráde. Má 1250 životů, trochu se bojím, že to fakt jen tak nezabijeme. Toho dogu se jsem teda nějak zabil, ale mám 40 životů. To je feral? Ne, to není feral, ona jenom prostě z nějakého důvodu sprintuje. Já nevím, dámy a pánové, jako... Ta ptačí chřipka nemusí znamenat, že zemřem, ale já bych zároveň rád vyzkoušel, co dokáže tenhle ten Demolisher. Nevím, jestli ho uvidíme každý den. Já ho samozřejmě zkusím zabít, jo, ale trochu se bojím, že nevím, jestli to úplně bude možný, tak jo, pojďme na to, šepe. Wow, ty krávo. Oh, tohle ne, on mě znásilňuje. Stop it, you crazy maniac. Tyva, sebrali jsme mu 250 životů, to je dobrý, já nechápu, jak jsme zabili toho psa. Jo, on je asi, on na sobě má asi totiž solidní armor, mi teďko došlo. Počkej, neběží teďko sem, že ne. Hej, já se nemám čím bránit, to není fér, běžte pryč. Okej, okay, dobře, vypadá to, že jsme nedostali žádný postižení za smrt, protože, protože začátek hry, ten nejseš feral, že jo, dobrý. Ok, doufám, že tam není na té mrtvole. Oh, no, stop it, my friend. Ježiši Kriste. Dobrý, v pohodě. Pojď. A zdrháme. Tak jo, tohle vůbec nebyla sranda. Tohle, ne. Dobrý, ale vypadá to, že tady máme nějakou pozornost. Takže ekviplo mi to, wow, to je chytrý. Vám to i ekvipne ten ekvip, co jste měli na sebe, tak pojď. Musím to vyřídit, borka. Tak ty přestaň mlátit strom laskavě, buď od té lásky, a tady jsem ještě někoho viděl, ne? Oh, to je nepříjemný. No, já to vítám tohle, okej. Okay. Čím zombíku, tím líp. Myslíš, že to budou feralové? Na tím to nevypadá, já si je moc rád vymlátím tady. Okej, okay, já jako levely budem potřebovat jak, nevím, jak sůl. Tyvo, to je nějaká rozbitá sestřička. Moink? Tak jo, stop it. Jsem sorry, že se to tak laguje, jo, ale mám pocit, že jsem ze svého počítače doslova vytáhnul jako maximum, čeho je prostě schopný, takže jo, proto se asi úplně netváří. Gonna get down. No tak jo, tohle byla zábava. Děkuju chlapci, děkuju za přínos. No a jo, já jdu dál prohledávat popelnice, protože to je moje hobby. Ne, doopravdy potřebujeme prozhledávat popelnice, protože v nich máme, jak jsem říkal, největší šance na ten perk. Nuka Cola. Něm. No, víte co? Run speed mi to dá. Já si ji rovnou vypiju, protože budeme hodně běhat. O ne. O, dobrý. Tady bohužel zatím žádný štěstí, už mám sice plný inventář, jo, což je skvělý a všechno, ale bohužel... Nikoli v toho, co bychom potřebovali. Jen mám pocit, že jsem našel další obchodník, mimochodem, dámy a pánové. Yes! OK, další boreček, tak jo, já se s ním rád promluvím. Protože je možný, že bude mít něco, co potřebuju. Nazdar, úplně stejný, tak jo. Tak jo, kámo. Já se rovnou podívám, jestli nemá... Nemá bohužel žádný mody, co máš tady. Red chassis, na motorku. A to je všechno. Ocelová palice, je to lepší než moje club baseball betka? Sakra, o něco je. Oh, nevadí. Zatím ji kupovat nebudu. Třeba je dobrý, že jsme vyřešili ten problém s tou chřipkou. Jsem ho vyřešil, takže jsem zemřel, ale hej. Občas se musíte prostě obětovat. Ale kupujeme si 8 izoleb, to potřebujeme. Iron Fire X s kvalitou 3.
To by se nám možná hodilo, dáme, pánové. Protože máme jenom tady tu pikexu za 2500, ty jo. Si za chvilku bude moc vycraftit, já na to kašlu. Ta blbost, to je škoda utrácet. Tak jo, jdeme ho tady vykrát, teda by... nevím, zbavit přebytečných věcí, ano, to je správný. Tak, tady máme double barrel, tady, tyba, to je hodně modu. Fakt ten loot je tady hrozně přehnaný, já jsem zvědavý, jak rychle jako... O, mám zamčeno. Jsem zvědavý, jak rychle jako budeme mít endgame. Tak jo, co bude tady? Nic zajímavého. Ještě méně zajímavé věci. Padded hood, ok, no, dobrý. Stone shovel, recept na handguns. A stone axe, no tak to bylo úplně k ničemu. Nic, hodně nic. Co tohle? Ammo supply flare? Wow, ok. Ale medicine take care package, ok, tak tohle je skvělý, dámy a pánové. Tohle nám přivolá, počkej, co tohle mi to dá sádru a věc na odebírání krve, hele, to není zase tak úžasný, ale jakoby vezmu si to, každopádně co úžasný je, tak je ten ammo supply flare, to je fakt dobrý. Každopádně stále žádnej moc jsme nenašli, takže můžeme se domů vyprázdnit. O ne, tamhle to velký červený hovado tam pořád je, co s ním mám dělat? Si nemyslím, že ho můžu zabít, on běhá tak rychle, že to nemáme šance, než se k nám dostane. No, každopádně, mám pocit, že to nebude jako v Rustu, takže pojďme si... O, wow, takhle to funguje? A tak to je trapný, to jsem doufal. Jsem doufal, že nám prostě přiletí letadlo a dá nám to, no, ale dobře. Fajn. Tohle je samozřejmě taky možnost. Tak jo, co bude v této krejtě? Já si musím rozbít nejdřív, jo, ok. Munice, o! Cože? Vážně jsem právě našel Eminu M60? No, tak to pozor. Tak to pozor, já myslím, že dokonce do ní doma máme náboje. Jo, nedá se z ní skákat, to je fakt heavy. Tak to pozor, hele, máme tady 200 nábojů, no já si myslím, že si můžeme přestat nosit pistoli sebou. A dát si tady full trigger, oh, tam nejde narvat, sakra. Jak to, že nejde narvat ani sem, jo, dobrý jde. No a já mám pocit, že je možná na čase, abychom se pokusili sejmout toho demolishera, když máme tohle, že jo. To je přece škoda to nevyužít, tak jo, jdeme na to, já vím, kde byl. A myslím si, že když začneme střílet z dostatečné dálky, tak bychom ho mohli sundat, ok. Jsem teda opatrně, nerad bych mu vběhnul přímo do chrtánu a taky doufám, že se mezi tím nestratil, nedispol. No, a byl někde tímhle směrem, že jo? A tamhle, ok. Takže když začneme z téhle dálky, tak by to mohlo teoreticky fungovat. Ok, teď jsem ho přestal vidět, tak půjdeme nahoru. Tak jo. Když začneme tady, by to teoreticky mohlo být. Tak jdeme na to, dámy a pánové. Nice. Kamo, to on něco jako vydrží. O ne, on... On vybuchnul! O ne, taková škoda nábojů. Ani mi nic nedal, tak to je od něj pěkně sobecký, ale hala, je zabitej. Takže podstatně co musíme vědět, že ho musíme dostat na polovinu životu před tím, než se k nám dostane fakt jako na blízko. To je dobrý vědět. No, já jdu trošku zaměstnat pikexku na chvilku. Tak jo, to mělo být dost šutrů na pec, takže tohle už řešit nemusíme. No a já jdu vybírat další odpadky, protože... Prostě vím, že se jinak nedostaneme k... A hele, v těchto těch to bývá prej nejvíc. Garbage can. Oh, mám pocit, že tady mám fan klub. Hungry zombie. Hungry hippo. Ojejoj. Dobře, počkej, nebudem se zlobit, jo. Zůstaň dole, tak. Boing. Ojejoj. To byla radiated? Dobře. Jo, v pohodě, radiační zombíci, hele, druhý den, třetí, jasně, úplně není problém, víš co. Zbláznili normálně. Tak jo, tady máme tolik košů, že jestli to tady někde nenajdem, tak jsem normálně prokletej, dámy a pánové. Ale co jsem četl, tak prostě bývá to v koších, ten mod na zvětšení inventáře. Mám tolik víček. Takových víček. Ale prostě ne to, co bych potřeboval. Oh my god! Oh, dobře, tak jo, jsou tady nějaký sprinteři. To si děláš srandu. Nemyslíš vážně, kámo? Hej, počkej, on teď ani nemáš nohy. Jak můžeš... V zombie fantasm? To je nějaký zombie duch, dámy a pánové. Oh my god. OK, tak tohle je totálně crazy, to jste se zbláznili. Fat mama. Wow. Co
to pro boha bylo? Hlavně ten duch, dámy a pánové. What? Pomlouvám se, že pořád říkám dámy a pánové, já jsem dneska koukal hodně na fyziho, takže se mi to trošku zůstalo v hlavě, ok? Dobře, člověk si se vyberat pár odpadkových košů a vy kolem toho musíte dělat takovýhle drama, tak fajn, no. Někdo tady dokonce explodoval. A samozřejmě mod na zvětšení inventáře, nevím, neexistuje asi. Prostě nemožný najít. No a tohle bylo přinejmenším zajímavý. Tady je něco radioaktivního, tam ani se, nebo víte, mě ta zvědavost nedá. O, ne, to jsou radioaktivní supy, hodně radioaktivních supů, OK. Tak sem nechci, sem se mi fakt nechce, prosím, ať tě tohle neprobudí. Zdrhej, velice rychle zdrhej, chlapče. Nope. Ježi, tohle mod je naprostá katastrofa, dámy a pánové, tohle je nové peklo. No, každopádně, teď bych tady tu epizodu ukončil, dámy a pánové, a příště budeme nějak zkusit volně progresovat. Jo, hlavně mě teďko, já budu mít třeba za 14 dní nový počítač a nejradši bych tady tu sérii prostě pauznul do té doby, než vám to budu moc natočit v dobrý kvalitě, ale je mi jasný, že vy byste prostě chytli takový abstiáky, že by to nebylo možné, takže to musím aspoň nějakým způsobem natáčet. Každopádně, dámy a pánové, to všechno pro toto video, pokud se vám líbilo, dejte prosím palec hore, mě se krásně, zatím čahoj! Hej, stop, video skončilo, ale ještě je na čase poděkovat těmhle lidem, kteří pravidelně podporují tenhle kanál. Koukejte na ně. To jsou takový bozy. O můj bože. To jsou borci. Respekt.